klidovna. Dumky z poustevny. Kde se bere zlo? Žijeme v době, která se zdá být jen stínem na zdi. Stínem čehosi skutečného, o co jsme přišli, ale co si pamatujeme, co zajídáme, potíráme sledováním médií všeho druhu, konzumací jednoho druhým, tezemi o čemkoliv a komkoliv, a vyhýbáním se všemu. Kolik příkladů každého napadne? Jak velkou má falešná realita zásobu diety od sebe sama? Někdy se zdá, že tato doba je jediná doba. Svým způsobem je to pravda. Přes všechna rčení o poučení se z minulosti či zkušenosti předků, doba je naše. Čas je v tomto zvláštní komoditou, která se chová jako kluská ryba. Ve snaze zachytit teď je už zakódován celý nesmysl. Nesmysl podržení si čehokoliv. Naše neschopnost vnímat svou podstatu způsobuje atrakce všeho druhu, kdy zoufalý žonglér, který rozehrál jednoduchou hru s míčky, si neuvědomil, že jeden míček je celý další vesmír se svými vlastními konsekvencemi, z nichž je možné si uvědomit jen právě tu část, kterou dokážeme pochopit sami u sebe. A tak se dává do pohybu cirkus, který se lidé snaží milovat a říkají tomu překvapení, pestrost, smůla, štěstí, zázraky, radost a další výrazy, které jsou jen pozlátkem, kterými se člověk snaží vysvětlit své osamocení ve strašidelném zámku jménem svět. Zmateně vyhlíží klíč ke svému vězení a předstírá různé verze částečných porozumění, aby se z toho prostě nezbláznil. V čase se pohybuje zmateně, tu dopředu, tu dozadu, aby se v zápětí uštědřil pohlavek, doprostřed čela namaloval červenou tečku a pro změnu se donutil pár životních vteřin, takzvaně v klidu, meditovat na přítomnost. Po tomto popisu se může zdát situace bezvýchodná a otázka zla zapadla kamsi do rohu. Avšak hovořím-li o zázracích, překvapeních, smůle a různých jiných kouscích a začal-li článek stínovou realitou, dostáváme se k odpovědi. To, co známe, není pravé. Tam, kde se bere zlo, se nutně rodí také dobro, obojí v iluzi takzvaného života, který takzvaně žijeme. V tomto chaosu se dějí různorodé věci. Jistě by nikdo na první dobrou neřekl, že tak radostná událost, jakou je příchod dítěte, může být podpisem rodičů i samotné bytosti sem vstupující jako akt vstupu do blázince se zvýšenou ostrahou a k tomu dobrovolně podepsaný. Podívá-li se člověk na celou událost touto optikou, celý radostný obraz se úplně změní. Není jistě náhoda, že právě na této zemi se stále vracíme k principu rozhodování, pozorování a svobodné vůle. Tato realita není jen připomenutím vlastní odpovědnosti za rozhodnutí, že budu svou pozorností podporovat zlého nebo dobrého vlka. Je třeba chápat, že jsme skryti pod nánosem těchto falešných výběrů, neboť nechápeme, co je zlo a dobro pro nás osobně. Máme jen mnoho programů, které určují, co je plus a co je minus. Je to jedna z nejzásadnějších příčin pocitu, že odněkud přichází zlo. Jde vlastně o nevěnování pozornosti sobě, jak to vlastně je ve mně, v tom jádru, kterým skutečně jsem. Ochutná-li člověk nebe, stane-li se alespoň na okamžik vědomým, zjistí, že zlo je disharmonie, která nastala falešnou představou o sobě, světě a o tom, co o něm údajně vím.
Rozhodujeme se na základě falešné identity, kterou jsme z nepozornosti přijali. Od všeho a všech. Nikdo nám to však neudělal schválně. Iluze porozumění světu, ve kterém jsme se ocitli, je téměř u všech lidí stejná, stejně nepozorně přijatá. Nikdo nad námi si s tím nedělá starosti, jen nám dává možnosti žít to, s čím jsme zajedno, pro co jsme se rozhodli. Je to prostě série kalibrací mnoha našich úrovní a přitom je lze klidně ztotožnit s jedinou naší pravou identitou. Je to jen nedorozumění. Harmonie se vším nastává po objevu sama sebe. Tato teze je široce známá. Každý se s naléhavou výzvou k nalezení pravé identity či dnes tolik opakovanou nutností probudit se už setkal. Zlo je tedy jen důsledkem naší neznalosti vlastního já. Je třeba si především připustit, že nevíme, co děláme do té doby, dokud si nevzpomeneme na své já jsem. V jistém smyslu naše životy v tomto nevědomém stavu generují ono zlo, jenž povstalo z chaosu, odtud možná i mnohé zmínky o Satanovi, který je, jak známo, vládcem chaosu. Člověk pociťující potřebu i nutnost se rozhodovat v tomto světě jen kupí jednu bolest za druhou, aby jednoho dne pochopil, že ačkoliv se snažil a plazil se v prachu svých bloudivých cest, přesto zůstává stát s holýma rukama, neboť jasně cítí, že přišel pro ono království boží a pro nic menšího.